ať se do toho dostaneme. No, už by to mohlo být. Tak. To krásné balení. Tak jo. V krabičce se nachází prospekt. Kartičky, které najdete v této edici Paladin Feats. Vypadá to opravdu moc pěkně. No a tady tyhle ty kartičky, ty se mi líbí opravdu nejvíc. Tyhle ty zlatý. Ještě bych vám mohl ukázat, že samozřejmě jedna z nejlíp hodnocených karet a nejhezčích i sám o sobě se mi tak líbí, je tato karta. Tak jo, že to máme. No, prospekt. A teď samotný balení. Tak co pak tady máme? Takže tady máme obaly na kartičky, hezky s motivem Paladin Feats. Kód do hry, ten si nechám, ten chci vyzkoušet, možná příště. Mimikyu, krásná karta. Tuhletu kartičku najdete v každém balení Paladin Feats Elite Trainer Box. Tady najdete kartičky s energií. Na tom asi není nic speciálního. Pokémince. Krásné oddělovače. Kostky. A tady je to hlavní. Krabička už je pak prázdná. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a 9 peků s Pokémon kartičkama. Tak to je paráda. A nyní si začneme rozbalovat jednotlivé balíčky kartiček. Tak jsem opravdu napnutý. Se to moc nepovedlo. Tak teda to se vůbec nepovedlo. Řekněte mi, komu se tohleto kdy povedlo. Asi nikomu, jenom mě. No, konečně samotné kartičky. Tak jo. Takže jednu kartu dopředu. Tady aspoň tak. Takže energie.
nebudu vám to nějak spoilerovat nějakým kecáním nebo tak něco zatím. Nejsem ještě žádný velký sběratel. Teprve začínám. A ta se mi opravdu líbí. To je moc hezká. Ale i tahle. První balíček. Třeba tenhle. Doufám, že už to otevírání bude lepší než u toho předchozího. No, to už je trošku lepší. Tak, obal pryč. A tak tady máme to vypadá dobře. Ta karta, ta se mi líbí. Tak, a další balíček. No, tak to je třetí zatím, co otvíráme. A zatím mi tohleto šlo nejlíp. Tak mi držte palce. Tak. Energie. Jo, Pikachu. Nejradši mám Pikachu a to je taková klasika. Ten nesklame, neurazí. Hunter. Lovec. Ta se mi dá taky líbí, ta je moc hezká. I když je to sice obyčejná karta, ale mně se prostě líbí. Pidgeot EX. Tak to je krásná. No a jdeme na další. Ta je pěkná, ta je moc pěkná. A profesora. Tak. Takže další balíček. No, to šlo dobře. Ohnivá energie. Gengar. Taky pěkná karta.
Basic Energy. Tak ten tady je dobrý. Ano, vím, obyčejná karta, ale líbí se mi moc. Ta je taky moc hezká. Jinak se moc omlouvám, jestli to je slyšet ve videu. A venku před domem nám staví, tak hold bohužel uslyšíte zvuk stavebních strojů. Do toho občas možná i švitoření našich ptáčků, které chováme. To jen aby jste věděli ty zvuky. Hold jeden, takže ptáci zpívají, to se nedá s tím nic dělat. Tak, vodní energie, Gastly. To je taky moc hezká tohleta. Tak tahleta je parádní. Ta se mi moc líbí. To je super, tahle karta. Paráda. Koukám poslední 2 balíčky. Tak jsem zvědavý, co nám tady padne. Co nám tady padne. Koukám některé karty už po druhý. Tak. No a blížíme se do finále, poslední balíček. Tak snad tady, že by bylo něco z toho zlatého. Nebo nějaká opravdu special kartička. Tak uvidíme, no, co tam bude. Můj oblíbený Pokémon, jeden z oblíbených na tu. Tak to je parádní. Ta je moc hezká. Ta se mi fakt tak líbí. Tak jo. Tak já vám děkuju, že jste se koukali. Je to moje první video s rozbalovačkou Pokémon kartiček, tak buďte prosím schovývaví. Časem, pokud budete chtít, tak přidám další videa, další rozbalovačky. Když bude o tyto videa zájem, tak asi i změním styl natáčení, aby bylo ještě lepšejší, kvalitnější. Teď je to spíš takový nápad prostě otevřít prostě balíčky na kameru, protože si všímám na YouTube, že se na to lidi rádi dívají, tak jsem to chtěl zkusit taky. Takže děkuji ještě jednou a Pokémon zdar. Čau čau.